Hraju tadyhle z toho Cčka, vlastně se tam hrají to malý C, ta A. Takže zdravím kytaráci, takže na začátku tak se říká, že budeme podrobněji pokračovat s těma arpeggiama, nebo jak systematicky se naučit hrát stupnice na jedné struně, to nám pomůže s těma glizama, když se přesouváme z jednoho v jednom arpeggi do z jedné polohy do druhé, to znamená buď z tercie, nebo z toniky hrajem. Takže vám dneska chci ukázat, jak já se rozcvičuju, když dlouho nehraju. Takže někde jsem četl pod videem komentář, že by bylo dobrý ukázat nějaké cvičení, prstoklady asi zřejmě, nebo jak se člověk rozehřívá na tu kytaru. Takže to vám asi ukážu. Pak vám ukážu, jak teda začínat hrát asi přes tu jednu strunu. Protože já tadyhle v těchto videích předpokládám, že zřejmě už něco z té teorie znáte, znáte nějaký akordy, že jo, a nějaký stupnice, pentatoniku, bluesovou, takový ty základy. A zřejmě asi překlo, ne, zřejmě asi nevíte přesně, co máte pod prsty, držíte akordy. Už jsem ve dvou videích říkal, že vždycky tam máte jenom tři tóny, když hrajete přes všechny šest strun. Jsou tam furt jenom tři základní tóny, to je tonika, tercie a kvinta. Jo. To je souzvuk, harmonický souzvuk toho akordu. Jo. Ať to hrajete ve třech oktávách, furt jsou tam jenom tři tóny. Jo. Tonika, tercie a kvinta. Takže vám ukážu něco, jak já se rozehřívám na nějakých akordech přes 6 strun, samozřejmě přes 5, přes 6, pak přes 3 klasicky, jak vás chci učit. A po té jedné struně, jak hrát to arpeggio a s příklepem, jo, jak se to dá praktikovat, taky vám to potom pomůže v té improvizaci nebo v těch solech. Takže teď začnem, já dělám, když dlouho teda nehraju, když hraju každý den nějak, nebo přes den se vystřídám, že třeba něco si zkouším, tak dělám, že vystřeluju prsty takhle z dlaně a hodně ty prsty, jako aby do nich natlačil krev. Střílím tak dlouho, dokud necítím únavu. Jo, dělám takový. Protáhnem si klouby, to je hrozně důležitý. Pak vám ty prsty začnou běhat úplně sami po tom matníku. Brzy ráno, takže ještě rozespalej, stuhlej. Jsem venku s pejskem, takže trošku i ruce mám pokřehlý, protože je tam minus 4. Tak, takže takhle si ty prsty procvičíme. Tak. Necháme trošku odpočinout. Udělal jsem vám nějaký akordy. Kytar pro sedmice, tam jsem dělal i předešlou tu notaci s těma tabulátorama. To Gčkový arpeggio, přes 4 nebo přes 5 poloh, jo. Takže tady si ještě ukážeme potom ty akordy, z kterých já hraju, ty arpeggia. Pak se budeme zabývat těma sedmičkama nebo devítkama, jo. A zatím nejlepší, abyste znali ty durový, jsou zřejmě pro vás notoricky známí. Takže moje rozcvička asi je, zase vidíte, že já jenom malinko kytaru si povolím, nevytočím to, jako to dělá spoustu kytaristů, že vem a točí to na plný knedlík. Jo, já dělám, že si to samý tu tónovou clonu. Až
mi ta struna začne cinkat, jo. Stačí, jo. Takže takový cvičení. To je dobrý, když budete hrát jenom příklep legato, jo, takže není třeba chvátat, dodržujte, abyste zamykali přímo a doraz tady k tomu drátu, jo. Takže takhle po každý struně. Pak dost často přes strun cvičím takovýto křížem krážem, jo. Jo. Pak na přeskáčku hodně cvičím. Jo, pak cvičím kvinty, kvůli tomu, abyste si zvykli roztahovat ty prsty, schválně tady ukazuju z Gčka, někteří kluci radši jdou vej, když něco učí, že ty kluci nemají moc, ty prsty začínají takovou tu rozteč, jo. Takže já tady cvičím ty kvinty, jo. Jo, takhle kvinty cvičím. Teď já tady tu kvintu držím prsteníkem a maličkem, jo. Takhle to cvičím a ty prsty si pěkně roztáhnou. Pak cvičím, tady vám někam do toho videa dám ten akord. Je to vlastně C-dur, ale jelikož tady máme otevřenou strunu, tak netlumíme, když máme hodně nabustrovanou kytaru zkreslenou, tak ona nám musíme nějak tlumit buď pravou, alebo nějak šikovně levou rukou. Proto já hraju to Dčko, je to nemlich ten tvar toho Cčka. Jo. Můžeme zahrát to basový A i to Fis, jo. A já cvičím jenom tady ten tvar, jo. Pak to zvednu o půl tónu. Zase zvednu o půl tónu. Zase o půl tónu. A odtrh, jo? Jo? A už jsem v oktávě, jo? Takže tohle to takhle cvičím. Pak cvičím klasický bar styl. Zase to samý, jo, že to posouvám vždycky. Jo, takhle se rozcvičuju, dokud mi to nejde. Pak cvičím vlastně arpeggio. Vemem tady třeba vejš trošku, třeba Cčko, že hraju tady to arpeggio barový. A vyhrávám arpeggio i
s bluesovou stupnicí, jo? To znamená... Takhle já to cvičím. Jo, to je ta bluesová stupnice. Jo. Takže takhle cvičím. Teď se vrátíme k té jedné struně, co vám chci ukázat. Ty akordy vám tam dám, jo, z kterých jsem vám ukazoval tadyhle tu rozcvičku. Ještě každý ten kytarista, když hrajete vektorem třesátkem česky, a teď půjdu do legáta a pravou rukou příklep, jo. Takže vemu to trsátko a schovám si ho takhle do prstu, jo? Tadyhle. Tadyhle takhle, jo? Takhle si to tady přimačknu, jo? Takhle, jo? Dále. Jo, takhle se to tam přemačknu, jo. Takže když hrajeme tím třesátkem, takže půjdeme zase z toho, jo. Takhle to mám v tom prstu ovolnutý, jo. Třesátko. Máme Gčko na jedné struně, arpeggio, hraju tady to. O oktávu níž. Jo, zase tady. Jo, já hraju tady to. Tohle to na kod. Jo, zase tady. Tonika, tercie. Pinta, jo? A na tu jedné struně můžete, jo, furt to trsátko, jo, držím, takže pak ho jenom vemu a mám ho, jo, zase připravený k práci, jo, takže trsátko mám takhle trošku čouhá, jo? Máme tady to. Pak to zvedneme do tercie. Hrajeme terci, quintu a oktávu, jo? Přejedeme do quinty. A hrajeme quintu, toniku. Arpeggio hrajeme, jo? Pak jdeme do toniky. Hrajeme to vlastně v oktávu vejš. Potom můžeme tonika, tercie a pivko a máme G7, jo? Tak hrajeme Dčko. F-ko. Ještě můžeme z té tercie. D-quinty, jo.
Budeme hrát F-ko, G-čko, H-čko, taky G7, jo? Přejedeme na to D-čko a H-čko, H-čko nebo F-ko, jo? Jo, takže takhle to můžeme praktikovat. Hrál jsem Gčko a G7. Ještě tam můžete hrát. Takže hrál Gčko a G7. Jo, tady to. Takže na té jedné struně je to dobrý se učit. Protože tadyhle, jak jsem ukazoval to Dčko. Ukazovat to Dčko, takový máme takhle ten samej tvar Gčka. No, takhle se to učte. Takhle vám to potom pomáhá, když začnete improvizovat. Jo, už jsem tam zahrál i bluesovou do toho, ale furt se držím v tom jednom akordu, akorát to rozkládám do těch poloh, jo, že to hrajou z tóniky, z tercie, z quinty. Ale když čeho začínám, jo? Tady máme to lomený. Lomený se říká, protože dáme tu spodní kvintu, ona je to vlastně kvarta, protože kvinta je až z té oktávy. Basová je to kvarta. Jo, to máme takové kvintu. Jo. Proto se tady mění ten prstok. Jo. Jo, tady už jsem skončil v tom tvaru, tak jsem vám ukazoval to Dčko. Jo, tady tohle to Gčkový. Takže já tady radši hraju z toho Ačka. Protože si tlumím struny v tom Gčku, máme tady otevřený ty struny, jo, tak oni, tam se to špatně tlumí. Takže to taky hodně cvičím. Přecházím do tady toho bar stylu. Pak můžeme hrát jenom dvouma prsty, jak vám ukazoval ty glizy. Tady hrajeme těma dvouma prsty, jak už jsem vám vysvětloval, hrajeme to lomený arpeggio.
Page jenom dvouma prsty, jo? Jo, bylo arpeggio přes tři oktávy. Takže dvouma prsty, jo? Takže to je lomeňák. Tady, když hrajeme nahoru, tak tam hrajeme, máme A-dur. Hrajeme tu bugzovou do toho, jo. Nebo... tady ten tvar toho Gčka. Tady to Ačko, jo. Jo, takhle. Ten akord vám tam taky dám, jo. Takže já většinou tady to Cčko, tady mám takhle ten to Cčkový ten tvar, když vám ukazuju to Dčko, tak já hodně hraju to Cčko tady, nehraju ho tady, ale tady, že mám, jestli ty struny držím a dobře se tady vyhrávají ta bůzo. To samý z toho Ačka. Jo, že se tam dobře vyhrává. Takže to máme tvar toho Cčka. Já vám ukazuju, že tady vlastně cvičím. To samý s tím barit A. Tady jsem vlastně to Gčkový, nebo to Ačkový, tak hodně hraju tadyhle z toho Cčka, a vlastně se tam hrají to malý C, ta A. Že takhle to Cčko, jestli tlumíte ty struny, nemáte tam potom problém s tím, že vám ty struny, že to hodně nabustrovaný, vám to tam haraší, jo. Takže tady já jsem vám minule opakování Patka Moudrosti ukazoval to arpeggio přes tři struny, to Cčko, Emi, že jo. Zase dva prstoklady. Se dvouma prstami Emi, jo? To je Emi. Takže se to učte ty glizy na té jedné struně. Tak je sedm. Jo, takže... Tak na té jedné struně, jo? A tady můžeme zahrát potom přes tři.
Takže přes tu jednu strunu. Příklepem a odtrhem, jo, legato. No, věci je quinta, čistý Gčko, pak si tam zkoušejte to G7 a G9, jo. Takhle je sedmička. Sedmička zase. Bystroniky. Tonikou. Taky G7, jo? Když potom vezmeme ten akord, víte, že furt to trsátko držím, když s ním nehraju, jo? To je důležité, to třeba se naučit. Tady máme takhle G7, přes tři struny, jo? Takže já to budu hrát tady. Tady to arpeggio. Budu hrát příklepy, jo? Víte, že se hrát trsátkem a okamžitě tam to trsátko schovávám, jo? No. Příklepem, jo? Rozumím. No, to se taky takhle potom učte. Tady ten riff určitě znáte, je to vynález kázy, jak tam jedou tou ponorkou, vždycky tady ten riff se tam objevoval. Hraju dmy a překlepávám émy, jo. Takže takhle, vážený. Takže na té jedné struně, jak si procvičovat ty prsty, jestli už dáte to, co se vám tady ukazovalo. Jo, tu rozcvičku, hlavně ty kvinty se učte, abyste tady takhle těma dvouma prstami, prstyníkem a malíčkem hráli tu kvintu, jo, abyste se to naučili. Takže to budeme potřebovat, když se budeme učit sedmičku, jo, G7. A G7. Jo, tady hrajeme. Jo, a teď potřeba na tu sedmičku, jo. Tak hrajeme už potom mol. Jo, tady můžeme hrát tadyhle ten stupeň. Jo, takže je to důležité se učit tu kvintu hrát s tady těma dvouma prsty, jo. Kolik máme nahráno. Takže já mám tam tu fotodokumentaci o těch akordech, který jsem hodinu před tím videem vyrobil, takže vám je tam dodám, abyste viděli,
co jsem vlastně hrál, který ty akordy nebo ty tvary, podle kterých já se řídím, a jo, vlastně na tom, na těch akordech trénuju ty arpeggia, jo. Myslím si, že jsem zase vám předal dost informací, takže na té jedné struně se to učte ty glizy a vyhrává to arpeggio a pak si to zkoušejte do těch dvou strun a do těch třech, jo. Ukázal jsem vám vlastně řečko durový, e molový, g molový, jo, g s malou tecí a všechno v pěti polohách, jo, takže myslím si, že jestliže zítra udělám nový video, tak jenom to máte asi na měsíc se to naučit, jo. Pěnější možná 14 dní, nebo teď ten nevím, jak kdo je zkušený. Takže se opatrujte, ať vám to hraje a kdyby nějaké nejasnosti nebo připomínky pod video, ať to můžu nějak kvitovat a případně se teda nějak zlepšit, jo, ale k soudí a člověk koná, jo. Takže, ať se daří.